Spousta zábavy, hokejové hry, hokejové legendy, soutěže a samozřejmě dort. To všechno si mohli užít hokejoví fanoušci v parku Miraculum, kde projekt Hokejka slavil první narozeniny. Hokejka slaví rok od svého vzniku, proto jsme uspořádali tuto akci tady v parku Miraculum a určitě to nebude poslední akce. My během roku chceme dělat takové druh akcí víc, chceme, aby to bylo zajímavé, nejenom pro malé děti, budeme se snažit to dělat i pro registrované hokejisty, pro fanoušky, takže vyplatí se být v hokejce. Fanoušků přišlo hodně a bohatý program nalákal i ty, kteří ještě členy hokejky nejsou. Na místě se ale mohli zaregistrovat. Hraješ hokej sám? A chtěl bych asi v budoucnu začít. A chodíš se dívat? Občas jo, no, se koukáme s tátou. A když hraje reprezentace v televizi, tak fandí? Jo, fandím. A jak se ti dneska líbilo? Jo, líbilo. Já jsem z Úval, ale synovce kvůli hokejce tady mám na prázdninách teďko. No, takže jsme přijeli z Úval. Teď z Úval, ale on až z Vanzor, z Krásný Lípy. Děti členů hokejky měli vstup zdarma. Na první stovku dokonce čekal sladký dárek v podobě zmrzliny. Na koho se nedostalo, ten si mohl dojít pro narozeninový dort. Já Jágr a Petr Šíková. Já taky Jágr. Češi. Jágr sice chyběl, ale byli jiní vítězové z Nagana. Dominik Hašek, Martin Procházka a Milan Hnilička. Jo, moc pěkný, já jsem tady poprvé a jsem překvapený, že vůbec něco takovýhle veliký park, že vůbec v Česku máme. Já to jsem tady poprvé a ten zájem lidí je samozřejmě hezký. No. To je určitě bezvadná věc, já myslím, že každý takovýhle projekt, který je pro podporu hokeje, je úplně výborný. Hned jak začala autogramiáda, okamžitě se před podpisovým stolem vytvořila dlouhá fronta. Pro mě hokej, nebo myslím si, že pro většinu Čechů je to národní sport a podle toho se k tomu chci chovat a pomáhat tak při takových akcích. S Dominikem Haškem jsme se fotili všichni. Tak ale on se těšil spíš na tyhle ty kapacity velký. No. On právě tady jich má plno podepsaných a už to má umazaný. Jágra tam má dvakrát, protože jezdí na ty kempy, na Kladno. Tak. No, to je poprvé tak jako brankařina, mám podepsanou masku dvakrát od Jágra. Maskoti české hokejové reprezentace. Stiga hokej, test rychlosti i přesnosti střelby. Fotka na střídačce české reprezentace, losování vstupenek na hokejovou extraligu a zápas Česko-Rusko. Každý si mohl vybrat. Nezlobil ani déšť a tak se tahle narozeninová party opravdu vydařila. Hokejka!